si nejvíce hledím svoji slenice. Setkání seniorů je již tradiční akce v Kozmicích. Bohatý kulturní program potěšil a pobavil všechny přítomné. Toto již je 9. ročník a stalo se to takovou tradicí v Kozmicích. Okoření nám to Pepa Melecký se svými dvěma syny, takže opravdu máme o zábavu postaráno. Hostů se sešlo velké množství, neboť seniori v Kozmicích se umějí bavit. Já jsem velice rád, že seniori přišli v hojném počtu, že máme zaplněný sál. Opravdu je radost pro ně to dělat. Přítomné dámy i pánové si s chutí zaspívali s Pepou Meleckým a jeho syny. Mnozí si s radostí také zatančili. Ale podle mého odhadu je tu určitě minimálně přes 100 seniorů, takže co jim popřát? Já si myslím, že hlavně pevně zdraví, aby jsme se sešli za rok zase a potom zase a potom zase. Tady jsme po 9, ale klub seniorů při komisi pro občanské záležitosti tady v Kozmicí už působí 20 let, který založila paní Anička Fusová a lidé tam, seniori tam chodí strašně rádi, a takže jim přeji, ať i nadále to má život a jde jako fandí nám tady pan starosta, zastupitelé a všichni radní. Majoretky z Hlučínska přítomným předvedly své vystoupení v obdivuhodné choreografii. Za své vystoupení jako další akce bude potom na Mikuláše 6. prosince speciální mikulášská nadílka pro seniory, kteří se nám pravidelně jednou měsíčně scházejí na obecním úřadě. Všichni se výborně bavili a rozcházeli ve výborné náladě. Obrovské díky patří právě komisi pro občanské záležitosti, která má celou akci vlastně na starosti, a nejen tuto akci, ale pravidelné setkání seniorů. A co je u nás nového a co určitě je velice pěkná věc, vzniknul nám tu klub aktivních seniorů, kteří spolu chodí v podstatě na plavání, na bowling, na vycházky do přírody. Takže opravdu smekám a je dobře, že tyto aktivity se u nás rozjely. Z Kozmic, Tadana Doležilová.